máme tady kvadrantníku motoru, levý motor, pravý motor, potom páčky pro zpětný tah při dobržďování, potom páku pro klapky, to jsou vlastně ty plošky, které se vyklápí jako zádu skřídel. A potom tady jsou speed breaky, to jsou vlastně brzdící klapky, které se vyklopí takhle ze zhora, když už se dojíždí. Potom tady je páka pro podvozek, vysunuto, zasunuto a auto brake, intenzita brzdění podvozkem. Ale uvidíte rychlost v notech, není to v kilometrech za hodinu, je to v notech, jeden not má přibližně 1,85 km za hodinu, takže když se to budete chtít přepočítat, tak je to přibližně krát 2 a něco málo z toho. Napravo je zase výška ve stopách, ve feetech, není to v metrech, jeden metr má přibližně 3,3 stopy, takže například 10 000 stop bude asi 3 km nad mořem. A teď se budeme rozjíždět na těch 140, jo? Ty... 120, 130... A plynu na pomalinku, jo? Jde pomalu, no. Trošku víc teda můžete. A teď, když mi ta tečka teda se zvedá, tak tam točím na to, jako se ještě dostat do toho růžového kříže, jo? Jo, takže i takhle, takhle, jo, on to má setrvačnost, takže zkouším tečku mít furt u toho. U tom utečení, to jsem tak. U 20 nahoru. No, více jak 15 ne, no, na těch 20 už potom začíná ta rychlost hodně klesat. To byla signalizace, že si blížíme do těch 10 100. A to už jsme dostoupili. Takže se vracím, takže můžu jít. Tak začneme zatáčet doprava. Zas to nepřehádě. Ují, křížek mi utíká. Tak to zároveň přitahujete, jo? Jsem nahoru. Jo, ještě furt přitahujete dopravy tam ten. A jo, že já někde jsem, jo. Tak to tam tohle jako není, jo. Tyjo, samo mi to tady rovná motory. A právě, jo. Ježišmarja, už to píše, že jsme v pytli. Tohle to je to, to je vlastně natáčení stabilizátoru vzadu, jo. To má eliminovat to přicení. Tak letíme vlastně na sever, tamhle jsou dále už Krušní hory vidět. Tam je na pravou Kladno dole, tamhle je Slaný a my potom poletíme se směrem na Mělník a Krkonoše. No a začíná se zatáčet doprava. Teď se budeme vracet zpátky. Jerem! Dávaj pozor na to, kam napočít. Ježišme, nejde. Točím! Teďko řeď hlavně. Připravte si padáky. Back angle. No, ale už to děláš si. To víš, že ne, já jsem úplně v pohodě. Byl už velký, byl nákloněný, jste byl moc nakloněný. Jste to přehnal na chvíli. Jo. A ono už toho mluví, ne? Tak mi nekecejte mi dobře. Máme naše rozině, ze kterých jsme odstartovali. Jo. To naše letiště je tamhle, dále Praha. My takhle poletíme rovně a potom to otočíme a poletíme doprava. A my budeme se... Tamhle jsou mraky. No. My budeme se dát ten systém ILS, to je vlastně systém, který si nás vede na trávu s náma, prázové platit furt to samý furt. Mluví k vám kapitán letadla, připoutejte se prosím. A ty hnědý... Ještě jsem nepřistával. Vraťte ty hnědý podšálky, ale. Dělat, Míša skákala z letadla, když tak vyskočí. Já jsem skákal někdo? Tandem. A co zážitek dobrý? No. Super. Paráda. Já jsem ještě někde naskákal, jak bych si to docela někdy zkusil. Co to je tady za řeku, no? Mělník. Vypala, že? No. Že? Začneme klesat zase zpátky do 5000, jo? To To je hroznej zvuk, co? Jak nám vypínají motory. Jako trošku, no. Takový trošku děsivý. Akce. No, tak vidím, mám točit. To víc nechci, tak to nesrovná. No se teď poletíme tady na tohle osa dráhy. My poletíme takhle rovně a potom doprava ji budeme nalítávat. 5000. Tak už sám ten směrový chytnul, takže šance to navádí hezky doprava, do směru dráhy. Podvozek se usilná. Jdeme na přistání. Připoutejte se. Ale. Bude to trošku drsnější.
Cože? Musím tě říct? Nemáme dráhu. A jo, vidíš, já jdu opačný. Ježiš, už to fakt tu je. Tady jsme přistáli na to, na řece Hudson. Na řece Hudson asi to nevíde už, ale... Vltávka, nemlej tam šplouchnem pod Karlák a budem plavit. Vidíš, černá skřínka to zaznamená. Ještě bychom mohli nafouknout ty skluzavky a vystoupit po skluzavkách, to jsme ty chtěli. 2500. Ježišmarja. To je výška nad zemí ve stopách. A jo, už můžete veselé sedat. Akorát v tom předdosednutí mírně přitáhnete a budete se hodně dříve na zadní hlavní podvozek, tlak čumák dolů. Jak to poznám? To už musím mít nad křížkem. Asi ve 20 stopách nad zemí potom, jo. Já bych radši připravil ty hasičský vozy, jak tam jsou, tu pěnu takovou. 500 400 200. Hezky. Fakt. Ještě jsme to neubrzdili. Tak, dobržíme. Na 140 a potom... Zbývá na rotate. Super. A povolujeme mírně. A kauča se mi už vypříjí, asi pojďme, jo. Já vám to vypnu a můžete tady kolik mít, jak chcete. Zkoušejte nějak. Všichni můžete klidně zklesat, vystoupat, jak chcete. To je jako lepší, abych se to nesměl. Já bych to taky s klesáním nepřeval. Jo. A jo, můžete. Tak jedem k nejvyšší budově světa, trošku oškrtném křídlem, jo? Jo. Ježíš, to je boží. Útok na Dubaj. Vracíme na letiště. Máme tanky čárky, já klidně přistanu na poušti. Můžeme teda rychle vrátit k letišti. Já jsem se...
Já to zase navedu. Tím křížem, jo. To urychlí, ale zkusíme tady ještě nějaký jet. Ano, co před náma ty světa díly, ty ostrovy. Ano. A tady co teda? To je vlastně umělej úhel náběhu, jo. Při tady tom dosažení úhel náběhu by hrozilo nebezpečí pádu, takže taková hranice, při který to nesmíme přetáhnout. Máme tam před sebou dvě dráhy. Jdeme se jenom tu levou. Cestující, vraťte se na svý místa. Ten si stává. Slunci, osudejte si boty. Hlavu do klína, ruce přes hlavu. Smrt rozdala karty. Approaching minimums. 4-6 stop a pak to bylo krásně dosedne na kolečka, no tak jsme jako víc spadli. Tak jsme v Moskvě, tak nějak rychle odstartujeme, koukneme se do Moskvy. A na to. Tak, teď musíme rychle najít Rudé náměstí. Tam je to červený, jo, dáme, vidíš, ty, to bude ono, hele. Dáme ty červený. Jo, dáme. Musíme to. On tam nepřistal, ale jo. A tam máš jako za to kopuli, co? Cože? Jo, tamhle něco. Co si tak to nějaký, moc manévruju, ne? Je to nějaký nízký průlet, ne? V pohodě. Jo. V pohodě, kopuli, no, říkám v pohodě. To v pohodě, jo. No ale chrám Vasila Blaženého. No, teď tady. Který? A jo, tady ten, no jo. Vidíš ho? To je dobré, ten musí, no jo, ale k němu se nevrátí. No tady potom uvidíme na radaru časí. Mlha, mlha. To jsou mraky. Mlha nad Moskvou. Musím ti říct. No vidíš, tady už naskakujou. Bouřkový mraky. To bude přistáníčko. Co by ti to nezacházelo? Sněhuláčka. Co je Moskva, ne? Pořád nejsem. Moskva je možný všechno. Sibiř, hele, vidíš? Zvykej si, letíš na Sibiř za chvilku. Když přistát za Vánice v Moskvě, to neumí hned tak někdo. Víš? Ani neuvidíme dráhu, to bude zasněžená. Z toho mě, že vidíš kříže. Kapitán. A proč? Můžeme rychlosti. Už poletíme k dráze, my jsme teď letěli hodně rychle. Jo. Já nechaču! Jak se řekne přistát? Prizemlíca. U mňa prizemlíca? Já chaču při prizemlíce? Důležité, aby posádka nebo ty pasažéři nepanikařili. My jsme v pohodě. Jo, v pohodě. Začíná proces přiblížení k letišti.
1000. Nebudu pilot, ale smyslte s tím, že budu čítat. 500. 300. 200. 100. Jak se přiblížíme na to, že jsme tady 40, 30, 20, 10. Dobře. To je zase jiná ta dráha. Bruslíme trošku. Je tamhle Boeing 7. Vidíš, jak mají Moskvě tu řídící, hele, Annie, to nám pak řekne, že si tam nějakou odletu. To jo, to je zajímavý, mají takovou odle věž.